Na adventní úterky připravila Městská knihovna ve Štětí 3 workshopy. Tématem jednotlivých odpolední jsou vánoční ozdoby a dekorace. Tady dneska probíhá takový jako tvořivý výtvarný workshop pro děti. Dneska je to určený jenom pro děti, kteří chodí k nám do knihovny, teda pro čtenáře knihovny. A vlastně vyrábíme tady takovou jednoduchou hvězdu z přírodních materiálů. Materiál všechny jsem jim nachystala, takže děti jenom přišly a mohly sednout a začít tvořit. Já jsem tam dala klacíky, aby jsem měla základ hvězdu, pak jsem tam dala takovej špunt, takhle to vypadá, pak jsem to zašila látkou a pak jsem si tam dala různé větvičky a pomeranče uschlý, usušený a ty pomerančový slupky, nějaký bylinky a takový slaměný koule. Na další odpoledne, které proběhne 14. prosince o 14:00, je připravena výroba vánočních ozdob. K účasti na workshopu se stačí prokázat kartičkou čtenáře Městské knihovny.